Davide, když vidíš Honzu v 39, tobě je o 1,5 roku méně. Není to pro tebe motivace se taky vrátit? Přemýšlet o tom? Není, ale samozřejmě klobouk dolů před Rezo, že se takhle do toho vrátil. Myslím si, že to by se povedlo jednomu fotbalistovi ze 100 a on to dokázal a i včera předvedl velmi dobrý výkon a zlobil Plzeňáky, takže klobouk dolů. Je pravda, že tě Honzo strašně chválili, jak Pavel Horváth, tak Michal Bílek. Vydržel jsi v úzovkách 78 minut, vydržel bys 90? Asi jo, jako křeče mě nechytali. Ty jsi byl naštvaný, že jdeš dolů? Nebo ne, to určitě ne, to určitě ne. Tak stejně jako na Slovácku, trenér tam chtěl dát čerstvou krev a myslím si, že to celkem fungovalo, tak ty kluci taky potřebují dostat tu šanci v těch zápasech a je to o detailu, může tam přijít někdo, mít kliku, ukopne se a dá gola, takže takhle jsem o tom určitě nikdy nepřemýšlel. Ale o čem já přemýšlím, to je, jak to máš teď jako se smlouvou. Tak ty jsi v Teplicích trenér mládeže, chodil jsi zakopat za Bčko třetí ligu, jo? Ano. No a teď hraješ první ligu. Projevilo se to, já máš novou smlouvu profesionální, nebo jak to je? Nemám. Mám zadarmo hraješ. Mám hráčskou. Premiér by za Bčko. Za Bčko, no. Těžké říct, že před tím zápasem znešel za šéfem a neřekl jsi o prachy? Na to je dobrý švanci. Já už to nehraju pro peníze. To nehraješ pro peníze? Tak já musím taky zatleskat teda. Neměl bys s tím něco dělat? Nevím, jestli má manažera ještě. Máš ještě manažera? Nemáš? Měl by se to nějak jakoby ošéfovat, protože může se ti stát, že dáš gola. To už se mu stalo, že? Minule. Dal gola. To já nevím, já Teplice nesleduju, říkám. Minule dal gola, jo? Ano. Bylo to, jsi dobrý, a zase jsi neřekl po peníze? Tak to jsi nějaké hodnej, ty vole. Ne, tak já jsem se vrátil do Teplic proto, protože jsem dostal v něm jakoby šanci, vychoval mě vlastně ten klub a já se snažím mu to jakoby nějak vrátit. Já si myslím, že furt mu mám jakoby co vracet a ať už je to práci s tou mládeží, nebo i teďko v té těžké situaci. Myslím si, že kdyby byli všichni zdraví, tak se tahle situace asi nenastane, že se ještě vrátím, ale nevím, jestli bohužel nebo bohudík, nebo bohudík určitě ne, že jsou zranění, to ne, ale tahle situace je tak kritická, že jsem prostě nemohl říct ne a určitě jako peníze jsou úplně to poslední, na co teď myslím. Co tomuhle říká trenér, tomuhle přístupu a tomu, že jiný trenér šáhne prostě do takové rezervy a najde řešení, které možná ani nikoho nenapadlo. A tak to je o charakteru hráče a to jsou zrovna kluci, kteří měli charakter. Já jsem Limbovi říkal, on teda kroutil hlavou. Já si myslím, jak jsem mu říkal předtím, že je škoda, podle mě skončil brzo. Já jsem se rád na něho díval, já jsem obsal do těch anket, jako pro mě samozřejmě zase na druhou stranu mu rozumím, že lepší je skončit někde na topu, než pak hrát někde, nemyslím někde v klubu, který hraje o záchranu, ale tyhle kluci, kteří to uměli, to je i za mě nakonec, já nevím, jestli je Švanci se nevracel, Pavel Zavadil se vrátil, tyhle kluci, kteří to uměli a mají k tomu, ten fotbal je potřeba cítit a oni se třeba rok si nebo půl roku někde vydechnou a vrátí. Podle mě Limba, kdyby se vrátil do nějakého ligového týmu, tak by se určitě nestratil. O tom jsem přesvědčen. Takhle, Švanci se nevracel ani v kariéře, ani na tom hřišti. Já bych se chtěl Ryšovi Dostálkovi, že klidně budu hrát zadarmo, ale nechci trénovat. Jak jsou hrajeme zápasy? No tomu rozumím. No, tak jsem chtěl říct, že budu hrát zadarmo. A ty musíš trénovat, ne Honzo? To nejde hrát jenom zápasy. Nejde. I když jsem vlastně hrál za to Bčko, tu třetí ligu, tak jsem musel prostě minimálně 1-2 tréninky absolvovat. Musím říct, že třeba já mám zkušenost, když jsem začínal, tak jsem měl řadu starších hráčů, se kterými jsem hrál naposled, třeba Mára Matějovský v Boleslavi, anebo Ondra Mazu, který je tam. To jsou kluci, kteří mají charakter, fakt s nima není problém v tréninku. Oni jsou, proto třeba vydrží hrát do 35 nebo do 40, že má k tomu fotbalu nějaký vztah a trénuje. Takže to s nima vidíte, jak vypadá Reza, že nepřibral, že prostě je připravený hrát. To je otázka zdraví už jenom a toho, jak říkáš, štěstí, jestli jim někdo zranil. Vypadá výborně. Jo, vypadá dobře. Já jsem to samozřejmě odlehčil klobouk dolů, držím ti palce, mrknu teda na Teplice. Víš, jak to mám, a to mám prostě jak s jídlem, tak když je tam chutná, tak tam zase přijdu. Teplice jsem teď viděl nic, Slovácko sedu, Hradec dobře hraje, výborně, Bohemka chvilku taky. A Teplice teďka musíte si jako u mě jako chvilku počkat, no. Tak jsem chtěl trošku napravit, ale držím ti palce, vole, ať se daří, ne, Ježíš, má 39 let. Krásný. A jak to je?
Jak to je mezi vodákama s tím odchodem do důchodu v uvozovkách? Jako končí se podobně jako třeba ve fotbale v tom věku mezi 35 a 40 nejčastěji? Nebo... No některý končí dřív. Já si myslím, že většina končí dřív, a ale... No tak protože to třeba tak nejde a říkají si, že už se dá jako po té 30 zlepšovat. Kdy se měli prázdnou ligu, ale kdyby končila no, kvůli těm, že to někomu asi většinou, nejde. Protože ty mladší už pak jako je doťuknou a vystřídají třeba v tom reprezentačním družstvu, ale jako spoustu lidí vydrželo do 38, 37. Já jsem svoji první medaili jako na mistrovství světa získal právě s klukem a bylo mu kolik 37, nebo myslím, že tak. A tobě? V tu chvíli mi bylo 23, jemu 37 a jako bylo i fajn, že tam máš někoho takového, který ti dává ty zkušenosti a částečně tu loď řídil a trénoval, takže jako to bylo fajn. A na rozdíl třeba od toho fotbalu, tam je to taky o technice hodně, u nás je to jenom bylo vyloženě o té fyzičce. Jo, my si tam prostě nemůžeme říct, hele, já tam pojedu, prostě takticky to udělám jinak. My prostě musíme víc myslet, takhle jsi to myslel. No, tak to nemyslím. Jo, myslím, že? No, jako, no, asi jako, jo. Že asi jo. No, ne, asi, určitě. No. Ale počkej, teď i... někdy to právě... Vyjedete rovně furt, ne? Ty tam vidíš vzadu toho borca, co tam no, děláte píp. Ale je tam taky technika, ne? Počkej, jo, tak technika ale tam jako, je. Že my jsme tam jenom dva, takže já nemůžu vypustit, já nemůžu se schovat, že jo, za nikoho. No, to je pravda. No, za mě nikdo mě tam nepodrží. A to tempo udává Pepa, jo, teda. Jo. A co, když ty nemůžeš, jako? Což já musím. Já musím moc. To ne, když nemůže, tak já zavám teďka manželce a vám mu to vysvětlím. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.